Tak vás zdravím tady u dnešního videa. Dnes se podíváme na Fashion Adele. Jdeme se tady podívat na videjka, který ona dneska natočila tady na Fashion Adele YouTube. Nevím, teda jestli zdáli ještě na TikToku. Podíváme se a uvidíme. Tak jdeme tady. Procházka v lese. Komunikace k vám. To jsme zvědavili. Ale já vím, že to zvládnu. Já doufám, že mě dobře slyšíte. Já jsem se šla projít do lesa, do přírody, bude to do kopce, ale já vím, že to zvládnu, protože jsem statečná holka. Jenom jsem vám chtěla říct, že děkuju, že mi dáváte... A jak si člověk věří takhle prostě, že to zvládne? No, samozřejmě, že to zvládne, že jsi mladá holka přece. Odběr na mém novém YouTube kanále. Já spíš nechápu, proč si ona zakládala nový YouTube kanál, když má sakra tam ten druhý. To vůbec nechápu, jako prostě. Nechápu to. Je to strašně moc a chtěla jsem vám říct, když občas máte nějaké trable, jo, nějaké trápy. Jo, Adele, jo, to máme všichni trable, ale s tebou. Běžte se prostě projít do přírody, do lesa, na louku, kamkoliv. Já třeba, jak bydlím v těch Mikulášovicích, tak já kousek od toho baráku, to je jediný, co tam snad je normální za přírodu, tak já kousek od toho baráku, tak mám louku a tam strašně ráda chodím prostě s pejskem, vytřídit myšlenky a tak. Jo, s pejskem, a kde toho pejska teď sakra máš? Kde máš rikouška? Kde máš ani rikouška tady? I když prostě já budu k vám upřímná, ty Mikulášovice fakt nestojí za to tam bydlet, ale ne. Bohužel, už tam bydlím, tak jsem si to vybrala. Bohužel, tak, tak jsem si to vybrala, tak tady bydlím prostě. To je jedno, kde bydlíš, sakra, ne? Prostě nebo vybrala. Prostě jsem se tam ocitla, už tam prostě bydlím a tak to je. Takže tak, no. Ale tady se mi ta příroda strašně líbí, jo. Tady sluníčko na mě svítí. Jo, strašně se mi ta příroda líbí a prostě... Prostě si tady udělá vlog a neví o tom, no prostě nebudu to tady komentovat. Jo, prostě je v lese, tak si chtěl tady natočit videjko, úplně v pohodě. Já teda jsem rád, že konečně mám trošku svůj tady, trošičku teď budu mít tady konečně otevřeno to, že natočí videjko. Protože já ty zdroje vůbec nesleduju tak nějak jako většinou je sleduju tady u Jacoba právě a teďkom tady koukám, že mám tady zdroj k Adele. Včas, není špatný prostě jít ven, vytřídit prostě myšlenky. Jo, už to říkala 50. Okay. Jo, co můžete udělat, že jo, protože když má člověk starosti, je těžký být doma, v bytě zavřený nebo v baráčku, utápět se s tím, ne? Jo, ale teď se utápíš jenom tím, že kdyby si vzala rikouška a šla se s ním provětrat, tak uděláš mnohem líp, kde ho máš teď, sakra. Když budete projít se prostě do přírody, kde můžete vypnout hlavu, vyprout všechny starosti, trable a prostě kochat se tou krásou. Jo, jako dobrý, taky jsem se kochal, taky jsem dělal videa, kde jsem prostě byl v lese, kde to bylo strašně v pohodě, vlog, strašně super, hezký to je, ale prostě potom si řekneš, tyjo, na co dělám takový vlog, když je to o ničem prostě, je to o ničem content. Jako jo, dobrý, jedno nebo druhý videjko připadá jako v pohodě a potom najednou bum a je konec. Krásnou přírodu. Prostě už potom ta příroda jako přijde zbytečná, jako že natáčet a být venku prostě, víte co. Jo, protože já třeba tady ve městě taky mám lesík takovej, ale prostě víte, že prostě už jsem to prošel celý, takže pro mě jako víceméně je zbytečný chodit takhle a natáčet video, jako, protože je to to samý furt do kolečka. Tak je to vlastně něco strašně nádherného, vám můžu říct. A chtěla jsem vám jenom tady říct, že
Jako já víceméně ty, no, te, jako nic proti ní nemám úplně, ale víceméně jako asi, jak říkám, je nemocná. Je, prostě určitě je nemocná. Každý jsme nějak gestem nemocný, ale prostě toto je vrchol. Děkuji za tu vaši podporu, co mi dáváte. Jakou ti dáváme podporu? Já si myslím, že ti nedáváme žádnou podporu. Myslím, že nebolí i špatnou podporu. Ale ty si to asi neuvědomuješ, ale v pohodě, to chápem. Jo, strašně si prostě toho vážím. Neskutečně moc si toho vážím, mám vás všechny strašně moc ráda. A hejtři nejsou prostě pro mě hejtři, to jsou prostě angrešti. Hejtři, reakční kanály, bulvár, to jsou angrešti. To jsou prostě angrešti. Za mě to jsou angrešti a budou to angrešti. A fanoušci jsou rybízci. A já bych tady chtěla poprosit jeden reakční... Ne, místo toho, aby řekl melunkové, citronkové, tak odstrašte internetu jeho, tak si tady vymyslela takovýhle nesmysl prostě. Lol, no to je. Kanál, který mi sebral slovo melunkové a byl skvělý... melunkové, citronkové. To zabil, tyjo, ten jí to sebral, ne, dobrý, ale v pohodě, fakt, jako si myslím, že ten strážce internetu, jako když tady natáčí, tak si myslím, jako, že dobrý reakce, víceméně i Jacob má dobrý reakci, nevím, možná, že si dneska ještě poslechnem, protože to jsou prostě krátký videa a já ten zdroj prostě neudělám o půlnoci, protože jako tam už prostě chci jít spát. A jako samozřejmě, že bych tady mohl, no nevím, jestli by šlo se na to podívat, čekat jako na to, až ona pustí stream, jako to mi přijde úplně zbytečný, jako jednou jsem ho viděl na TikToku a to bylo ráno, ale teďko nesedí já v jednu hodinu nebo ve dvě, to prostě chceš spát, prostě i když já tady vydávám video v jednu hodinu, ale tak já prostě potom už chci jít spát, že jo, takže asi tak nějak, když to tak řeknu, tak se jako omlouvám, že nemám tady zdroj ze svý komunikace, ale jsem rád, že to tady můžu takhle komentovat, protože ten člověk prostě je bizár, nebo prostě je hruza. Rybízky mi nechal. Rybízci jsou prostě moji fanoušci. Jo, rybízci jsou tvoje jasná věc, jo. Ty jsi sežer citronky, melonky, nebo co to meleš? Citronky, melonky, ty vole. Ten strážce internetu je fakt dobrý komentátor na ní, opravdu. A mě nech prostě rybízky. Rybízci jsou mý fanoušci prostě. Jo? Já neříkám, jsem taky youtuber, který prostě natočím blbosti, nebo natáčel jsem blbosti, komentoval mě tady jeden youtuber, nebudu to tady rozvádět na tomhletom kanálu, prostě jsem taky takový, jakože prostě trošku 50 na 50, jak říká můj kamarád, ale toto je furt takový divný, prostě vlastně ta holka je divná celkově. Takže tak, já se tady takhle procházím, jo, a chtěla jsem vám prostě popřát krásný čtvrtek, máme před sebou krásný víkend a vašte... No ne, tak jako proč to nevydá ve čtvrtek a teď to vydá pár hodinama. Svých partnerů, partnerek, vašte si svých kamarádů, kamarádek, protože vztah, kamarádství, je asi to nejcennější. Jo, ale ty bys si měla uvědomit, že ty vztahy, co si ty měla, ty stojí za hovno, ty si vždycky vybereš prostě nějaký vztah úplně k ničemu. Jo, že prostě tě zneužije ten kluk a tak dále, prostě mají takovou svoji taktiku. Myslím, že ten René na tebe dělá nějakou boudu, ale nechci tady říkat nic špatného. Protože to nemá cenu ti říkat, že ten člověk, ten René, si z tebe dělá jenom prdel. Což já už v této prostě postavě, co jsem viděl toho Reného, tak si říkám sám, jakože si z tebe dělá prdel jenom.
Ale jenom to časem pochopíš, nebo pochopila jsi, nebo pochopíš tak. Co v životě vlastně můžete mít. A važte si toho, když ten kamarád, kamarádka, přítel, přítelkyně vás prostě někam vezmou na vejlet, na dovolenou. Jo, a ne, a jo, a vezmou tě na vejlet, hlíbám se tam, srené a úplně v pohodě. Dovolenou, abyste vypli hlavu, vyčistili. Já spíš nechápu, proč ten člověk jako tady se zveřejňuje takhle, když má prostě problém a bojí se prostě to, no. Nebudu to nějak jako komentovat, jako myslím si, že tenhle člověk si to asi neuvědomuje, no, tak nějakým stylem. Chtěli a podívali se taky na nějaké nové místa. Asi jo, tak... jo. Já vám to řeknu a hlavně. A kde máš toho Rikouška, to mě docela štve. Ten pejsek potřeboval taky proběhnout a ty ho tady nemáš víceméně. Víceméně se zvrátila z René a už ten Rikoušek je zase zavřený. Určitě je zavřený doma, tyjo. To je strašný. Vám strašně moc doporučuji jet na výlet nebo na dovolenou na Lipno. Já jsem tady a strašně se mi tady jako líbí. Strašně se mi to líbí tady a strašně, tady mám prostě, získávám jinou energii, jo, a... Jo, a jakou energii, to by mě zajímalo, bys mohla říct z energii, jo. Mám tady prostě lepší myšlenky, všechno. Asi tak vám to řeknu. Už jsem se tady vykecala dost, takže vám přeju krásný čtvrtek, mám vás moc ráda a odpusťte si pod mým videem ty ošklivý komentáře, jo. Užívejte den. A neřekla ani ahoj, tím to zasne, prostě užívejte den a neřekla ani ahoj. Ty vole, jako víceméně by měla trošku zvážit. Dobrý, tady má další, já to nechci tady, tak. Jo, měl by si přibrat, protože tyhle takhle, tak bej hubená, to je strašný. Vyšlap na skálu a tím, že budu kamerovat, tak tím to bude ještě horší, tyhle. Když dáš vyšlap na skálu, tak bych si dával pozor. Koukejte se lidi, to je fakt prostě, to je nádhera. To je prostě čistá krása. A koukejte, to je prostě boží. Je to kotřele sebe? A. To, že se ti tam podlamujou nohy, normálně vidím, jak se ti tam podlamujou nohy, tyjo. Koukou, kdo tam je? Tatele, ty tam je určitě René, tyjo. A kde máš Rikouška? Želez nahoru. A už tam má Rikouška. Tady teď má Rikouška normálně, ty vole. To je nádhera, ty vole. Ty jsem... Ty vole. Ty, já pak ale vlezu dolů. Ježíš, slezeš dům. Ježíš. Tady se na to Rikouška. Koukejte, to je prostě... Ty vole, nebyť toho Reného, tak tady prostě toho Rikouška ani nevyvenčí, prostě nemá o něj zájem, prostě. Yeah. Kdo by řekl, že tohleto šopohlejk ale dokáže, teda pardon, fashion model, že to dokáže prostě jo, že dokážeš tam vylíst úplně v pohodě na přelet, tak asi každý. Tak Adel, fashion Adel, která je hysterka z vejšek a dokázala toto, jako vážně, to chce odvahu pulcový, takže tak. No. Jak si věří? Prostě, lidi, užívejme si prostě toho života. Život máme jenom jeden a musíme si ho užívat. Ty si ho teď užíváš, ale... Tak hezky s vámi tady polezu? No, uvidíme za pár dní, jak si budeš užívat.
No, přátelé, přátelé, tady už nic nemá na tom dějka, takže já jako nebudu tady, jak říkám, já se podívám tady na reakci ještě Jacoba před 3 hodinama, tady vidí jako, bohužel jako nemám takový jako ty zdroje, který má Jacob, nebo který má to, já bych se mohl podívat na TikTok, ale uvidíme, já se ještě musím teda podívat na nějaký ty zdroje tam na tom TikToku, jsem blbej prostě, že jsem se nepodíval, no. Prostě čas trávím s rodinou, takže jako já prostě tady nemám, jako že bych tady měl nějaký ten čas dívat na TikTok, tyjo. Na TikTok prostě, no, prostě to nejde. Ale to je jedno, to je jedno, jdeme se teda podívat na, s Jacobem. Tady jsme viděli ten výšlap a předtím nějaký vlog prostě z lesa, kde říká furt ty stejný mele, ty stejný sračky, prostě no, prostě normálka, jako kdyby to byl normální vlog samozřejmě, jako kdyby jsem natáčel já ty vlogy, ale prostě je to o ničem, že jo, samozřejmě. Adela předtím, než padla na dno, OK. Jo, tam má asi Jacob, tady má video před. No. Já některý má tady třeba starý, že jo, tady má Fashion Adele. Tady má ještě nějaký Haulí. AirPods 2, iPhone 11 a Pocket. Tak to jsem zvědavý. Jako můžeme se tady podívat před 2 lety, co tady natáčela, tak uvidíme. Ahoj, kladička a zlatička, hlavní věc, kterou tady chci říct, jo, že proč já na některých videích nejsem namluvená, proč vypadám takhle. Protože já chci vám všem, holkám, co se stydíte ukázat bez make-upu a bez malovátek, tak vám chci ukázat, že venkovní krása je nejlepší, že není důležitá jenom ta vnitřní krása, kterou máme uvnitř u sebe. Jo, ale ty vypadáš, jak kdyby ti bylo, vole, jak kdyby ti bylo prostě 40 nebo 50, jo. Bez toho, aniž by se znamalovala. Lol. Ale i ta venkovní, takže neřešte moje vrásky, jizvy, tady strupy, neřešte. Neřešte strupy, neřešte jizvy. What the fuck? To je strašný toto. Tohleto já si věděla prču, tohleto mám fakt ze sluníčka prostě. Jasný, že máš ze sluníčka málo, provozuješ to, co nechci říkat, prostě, jo. Prostě ti nikdo nechce, tak proto málo tím provozuješ, jo. No, tak je, jak to mám říct, nebudu sprostý, prostě, budu slušnej tady na tebe. Ale chci vám prostě ukázat, že i ta venkovní krása je důležitá a že pokud se svýmu příteli líbíte, přítelovi snoubencovi manželovi, líbíte jenom nalíčená z tuny make-upu, umělejma řasama udělanýma, tak to není správně. Chlapovi se musíte líbit i nenamalovaná, což Jo, to jo, to je zase v tomhle tom pravda, to neříkám, že není v tom pravda, ale je to tak. naštěstí já mám takovýho kluka, který mu se líbím hlavně nenamalovaná. A Jo, prej. to určitě je ten tvůj milenec, Ježíše, jak se jmenoval, ty byl, ty vole. Teď už mám výpadky normálně z ní, ty vole. No, to je ten, ne, co jsem na něj dělal reakci teďko. No, to je jedno, přátelé, seru na to. I hlavně po ránu, ale to nebudu komentovat, to svoje po ránu, ty rozcuchaný vlasy. No, to je jedno, ale watch jde na tomhle s tou videu. To jsem vám chtěla prostě říct. Holky, věřte si, buďte silné a ukazujte svoji venkovní krásu a nedávejte si furt na sebe malovátka. Ono se je v tomhle tom, to vám potvrdí i můj David, v tomhle tom horku to ani tady Aha, má tak se to je zase jiný. si dál ten make-up, ten v tom Zase. vedru, na tom sluníčku, se vám to rozteče ten make-up a není to hezky. Fuj. Jo, ano, jste se mě ptali na tyhle ty brýlečky. Koukejte, takovýhle krásný brýlečky.
Ty jsem koupila, jsou strašně levný, 300. Mě stály, myslím, jenom do konce. A koupila jsem je, jestli máte ve vašem městě drogerii Rossmann, tak jsem tyto brýle... Jestli máme Rossmann, to je všude snad, krom vesnice, ty vole. Na vesnicích tolik není. A Bůh, jestli tam je nějaká drogerka. Ty koupila drogerii Rossmann. Myslím, že 300 stály. 3-4. Takže jako hrozně levný sluneční brejle, no. Jako já bych správně měla mít dioptrický sluneční brejle, ale ty sluneční dioptrický brejle, víte, jak jsou drahý? To já si spíš udělám, až budu vydělávat víc, tak si pak nechám udělat dioptrický. Jo, ty budeš vydělávat víc, teď jsi úplně v prdeli. Před 2 lety jsi takhle chovala, a hlavně, že tam máš AirPods, nebo jak se to říká, 2 a iPhone 11. No, tenkrát, kdybys místo tohle uvažovala, tak by si udělala spíš ty brýle dioptrický, než abys tady tyhle měla nějaký iPhone nebo AirPods, nějaký tyhle. Já nikomu nic nezávidím, ale myslím si, že takovýhle drahý, jako takovýhle drahý pro člověka, který je nemocný, tak ta hodnota je prostě někde jinde. Ona prostě neví, kolik to stojí prostě peněz. Jo, prostě tady utrácela tolik peněz. Jo, teď už tohle říkám je před 2 lety, přátelé. Takže jako před 2 lety byla někde jinde než teď, jo, samozřejmě. Optický brýle sluneční, protože já ty své optický brýle, co mám, tak si chci nechat udělat nový, protože já je mám moc utažený a tlačí mě to prostě. No, ale povolíme se... Jo, to jsou sluchátka, aha, já se omlouvám. AirPods je 2, to je vlastně sluchátka, no to je jedno. O tom iPhone 11. Mám to přes svého operátora, přes T-Mobile, na splátky. Budu to platit každý měsíc 680, ale budu to mít započítaný ve svém paušálu, což je super, protože všichni víme, že nový... Ty vole, místo toho, aby prostě ty tady našetřila a nedávala prostě ty dluhy, tak ona má všude dluhy, jak svým musí mít teďkon. Tohle před 2 roky, tak teďkon na takovýhle věci prostě drahý. What the fuck? Nový iPhony stojí ty novější verze iPhone 11 a vejš kolem 40 000 a to fakt nelžu, to přísahám, že vám nelžu, tolik stojí, bohužel ty iPhony. Tolik stojí i ty MacBooky, že jo? No a prostě já na nový iPhone bych neměla, nebo jako takhle měla, ale dělala bych za to celou svoji výplatu a to nechci, protože potřebuji mít penízky pro zvířátka, pro Marketku, pro naše miminko, pro Davídka, protože prostě já ráda Davčovi pomůžu, když prostě jemu to třeba co nevíde s vejpatou. A kde ho máš toho Davida? Kde máš svýho přítele? Už si vyměnila, kolik jsi jich měla těch přítelů. No prostě strašně. Bohu špatně šéf zaplatí. Prostě občas se to stát může a ty partneři by si měli ve všem pomáhat. Víte, jak se to říká? Spolu v dobrém i ve zlem. V nemoci i ve zdraví. Tak se to na svatbě přece říká, když se jdete. Tak si takhle by si to měla uvědomit. Tak jako vidíš, za ty 2 roky, co jsi uvědomila, nic jsi neuvědomila. Furt jsi úplně stejná, prostě, no nebudu to komentovat, prostě tady je prostě pokec o nějakém iPhoneu, no nebudem to komentovat teď, jdeme přátelé na Jacoba, protože jsme tady, jak říkám, nebudu tady dělat nějakým stylem to a jdeme se tady podívat. Jo, mluvám se tady. Prostě čau, já jsem Jacob a vítám. Prostě tady nemám předplatné YouTube a nebudu si tady předplacovat nějaký nesmyslný prachy za YouTube, abych neměl. Prostě to mi přijde zbytečný. Takže rovnou říkám, omlouvám se za ty reklamy.
Vítám tě u nového videa. Jelikož jsem začal nádelu a začal docela pozdě, napadlo mi, že bychom se mohli společně podívat na pár haulů, které ji vlastně dovedly k tomu, že neúspěšně nakupovala tak moc a tak blbě, že víceméně utratila všechno. Však to víme, kolik to utratila, že jo? Jakoby, prostě je to tak. Peníze a my se na to podíváme, jakým způsobem. Jo, když si vezme, že pár iPhoneů takhle si koupí, tak pak má dluhy jako svíňa, že jo. Když jsem viděl teď před dvouma lety, že tady natočila, že si vzala na splátky iPhone, tak se nedív, že má nějaký dluhy někde, tyhle. K tomu dopracovala a co kupovala za blbosti? Já vám děkuju předem. Prostě kupovala blbosti, no. To, že mi komentujete vy... Už vypadám, že všech trošku jako... Že večer neskyhal po dlouhý době z rohlíku. Mám tady nějaký nákup, protože večer bude vařící stream. Ty brďo, to byla ještě ta doba, kdy Adela možná uskutečnila něco, co řekla ten den. Jelikož třeba na ty líčící streamy čekám kolik 2 roky? Masakr. Protože můj... Ale víš co, to je prostě tak... To prostě je ta doba, kdy ona ještě prostě trošku vnímala svět, ty vole. Teď vnímá úplný hovna, ty vole. Ráno z práce domů. Co? Nějaký tvůj muž někdy někde pracoval? Maximálně tak kula za té benzínce, než ho donutila skončit, protože se o něho bála, že tam nějaká holka ho tam nakládá. Jako jak to bylo, mám pocit. No a přál si žemlovku, že ode mě ochotná žemlovku. Přál si žemlovku, tak mu ji udělám. Dobře, ty. Udělám moji šemlovku, že tady máme nákup, který bude teďka tady rohlík a musím podotknout, že rohlík má strašně příjemný kurýry, nemůžu si stěžovat, takže... Fakt si nemůžeš stěžovat, dobrá. Kurýrovi děkuju, že mi to přinesl do patra, ještě byl ochotný prostě, počkal prostě, než jsem přiložila kartu, než jsem zadala PIN, no prostě jakože super. No tak ono to je docela logické, že tě asi nenechá víc sebe odejít dřív, než tam zaráž někde PIN. Ale OK, Adelo, asi si myslíš, že to je jenom kvůli tebe, ale oni mu musí... Ale já si myslím, že jako rohlík, jako ať už je to košík nebo rohlík, tak ti to vždycky dovezou a dají ti to před dveře. Nikdy v životě se nestalo, že ti to nenechali. Takhle právě, že moje bývalá to dělala, že si kupovala prostě rohlík, košík a většinou to vždycky nabrali a dali to. Ale hlavně, to je dřív, už dřív to bylo drahý, jako prdel. Takže jestli si tady udělala dluhy na rohlíku kvůli tomu, že aby se mohla nažrat, jo, prostě to je prostě nesmyslnost toto. To je jak u mě, vole, když bývala, chtěla prostě jíst prostě za peníze, které potom byly nesmyslné. Musí být příjemný a dalo to jejich práce. Asi by se to blbě jakoby nějak vysvětloval, kdyby někdo přišel, poslal tě někde, hodil ti tašku na zem a řekl čau. A kdyby nebyla hloupá, tak dneska ty peníze mohla zúročit, takže víceméně mohla si dát třeba nějaký spořák na spořející účet, prostě mít nějaký peníze a mohla teďkon ne prostě být chudá, ale mohla být úplně někde jinde za ty pár roků, co tady natáčám videa. A jenom, že prostě utrácela, tak prostě je to zbytečný. Já už jo. Ale okej, okay, Adelo, jako jsem rád, že jsi byla s rohlíkem spokojená, naprosto. No a objednala se... A tak ten rohlík není jako špatný, jak říkám, no. Tady nějaký sýry, protože přítel si přál sýr z chili, což nechápu, ale to je jedno. Sýr z chili, to je hnus. Objednala jsem tady král sýru originál, koukám, že slaví 100 let, pecka. Král sýru originál, pak se objednala nějaký král sýru hermelín pro vecalské bylinky a... Teď tak říkám, že to je po dlouhé době, co vidím u Adely, jakože nějaké normální suroviny. Já jsem teda, co se tam ještě vytáhne, jelikož ten poslední půl rok, kdy už končila na YouTube a šlo to s ní z kopce, tak to jídlo, co tam kupovala, vlastně, no to byly jenom sladkosti, jo, takže... No, tak to je jasný, když radši jí sladkosti od normálních věcí, jako... No, prostě, to nebudu komentovat. Ty sladkosti mají svý, že jo, samozřejmě. Proto. A tady ten sýr je pro mého partnera a je to prezident s chili papričkama.
Tak, jako další tady mám, protože... Tyhle, ta si žila, to se ani já nekoupím po vyplatě. No právě, dítě, já taky ne. A to přesně dělala moje bývalá, taky šla prostě, nakoupila nějaký prostě takovýhle dobrý jídlo, strašně to bylo dobrý, ale prostě člověk nevěděl, že prostě takový člověk existuje, no prostě bizár, no prostě není sama, co šopaholík Adel dělala takovýhle věci, nebo fashion Adel, nebo jak ji říkáte teďko. Kra. To je na žeblovku. Mám tady tvaruk z Poděbra tučný. To je na žeblovku. By mě zajímalo, jestli potom tu žeblovku opravdu udělala. Mě to taky to mě fakt zajímalo, jako vždycky ty její sliby, chyby. A pak tady máme přitom si to... Jenom, že tu žeblovku musí udělat tak dobrou, a ne určitě dělat nějakou prostě hnus. Taky přál. Mám tady vyhled tu tatarskou omáčku, protože přítel chce někdy dělat smažený sýr, a tak tady máme k tomu tatarku takovouhle roztomlý balení. Ona tam byla nějaká ta éra těch smažených, kupovaných věcí, ale člověk by... Ale když si to pozmu, tak víceméně jako tatarku takhle malou a tehda mohla koupit prostě třeba velkou, protože za tu cenu, co dala, tak dneska ani nesežené, prostě dneska je to všechno někde jinde, že jo, ty čísla peněžní, ale dneska prostě hrůza. Jsi myslel, že OK, smažák, jako upřímně je to prasné. Jo, ale tak smažák je úplně normální, to bych jako moc ani neřešil, je to smažení, ale pro ní jako by to bylo, je to špatný pro ní, protože víceméně takhle hubený člověk by měl jíst normální jídlo, jo, takže tak. Ale jednou za půl roku si to dám. Jenom je problém tom, že normálně lidi si to udělají doma, že jo? No, jestli si to dává každý den, tak nebo každý dvakrát nebo třikrát do měsíce, to je hruza, to jako bych si taky nedával. A dál si koupit takovou tu hotovku, už předdělanou a jen to osmaží, což jako je trošku takový bizár, že žena i v jejich letech neuměla obalit smažák. Ale chápu. No, no tak to já i umím obalit smažák, a já neumím obalit smažák. Víceméně nikdy neměla čas, že jo? Měla moc práce, počítala peníze, bydlema. A pak tady mám máslo, ještě jedno, já chci máslo, jakože mám. Tady si, toto si pamatuju normálně, tak já jsem to asi nikdy viděl, protože tady Adela si myslela, že rama je máslo. To se někde hodně řešilo kdysi. Ale já nemůžu olej kvůli cholesterolu, kvůli srdíčku. Já nemůžu olej a přitom tam je oleju jak prase, tyhle, jenomže ti to tam nikdo neřekne, jenomže ta rama je jak prostě bizarní hnus prostě dnešní době. A to není máslo, ale to je prostě roztok, prostě, no, nebudu to komentovat, co v tom je, ty vole. Takže já smažím na másle a pouze... No a pak tady... Jak můžeš smažit na panví máslo, když je to pak hnusný, když je to prostě, i kdybych si tady prostě naklepal řízek a dělal jsem ten řízek na másle, tak si myslím, že se vůbec neupeče, jo. Akord tady jakoby vůbec celkově sýr, nevím, sýr třeba jo, ale no, moc tomu nevěřím. Spíš bych ho dal do drobě, ten sýr hermelín. Se mi líbí, jak ona řeší, že vždycky něco nemůže kvůli srdci a tak dále, ale to, že lemta třeba 6-7 v denně, což myslím, že je největší problém na srdce, tak víte co, trošku se to bije ty výpovědi. Ale... No, tak jako ona se to třeba neuvědomí, víš, chápeš? Ona se neuvědomuje tyhle ty věci, víš? Jako rama versus 7 v denně, ok, teda máslo jsem chtěl říct, teda olej jsem chtěl říct, to prd. Mám na ty svoje problémy zdravotní, jako musím hodně doplňovat probiotika, jo, musím prostě něco kvůli železu. Jo, musím, proč si takhle přemýšlím, lol. Proto, tak ty nad tím nemáš přemýšlet, nad tím máš říct, že prostě musím jít zdravě a přitom nejím zdravě. Tady těch sladkých, bílých aktivních, který doporučuji. Ty normálně koukám jako blázen, že Adela si opravdu kupovala někdy něco normálního. To, že měla blbosti
ještě kolem toho nějaké alergie a tak, to mě nezajímá. Myslím, že ani vás, ale to, že Adela vytáhla normální věci. Já jsem opravdu půl roku viděla, kupuje více jenom pikniky, což jako... Pikniky, protože jí nic jiného nezbývá, jenom sladkosti. Protože na nic jiného nemá, chápeš to? A i kdyby udělala normálně na 3-2 dny třeba nějakou omáčku normální, tak by to bylo mnohem lepší. No, potom mi to dovedlo k tomu, jako, že nevypadá trošku úplně nějak jako normálně, taková hrozinka, no ale OK. Já se chvilku vyšlište, já teď dělám místo, že si to uklidím do lednice. Uděláme tady trošku místo, takže si to... Tam vpravo vidím vypíte vínečko, dvě skleničky, takže Adela dnes už měla party, kdo ví s kým, tam další dvě skleničky od vína, takže Adelko... Ale však tohle by mě třeba nezajímalo, že tam má prostě od vína party a tak dále, prostě... Co si jako pěkně vypila, vidím, že měla ještě kávovar a tak dále, dokonce... Ale tak kávovar je, to jasný, že měla kávovar. Hrnec, ty vole, má všechno její vybavení, teda skončilo stejně potom v popelnici samozřejmě. Ten kávovar myslím, že ještě má, ale kapsla asi už ne. Tak protože je v prdeli, víš co? Do lednice, takže chvilku vydržte, než si to uklidím do ledničky. Přerušil. Viděli to správně, teď jsem si myslel, že Adela ty hauly dříve stříhala a ono to jenom vypadlo, že si to asi vybilo, no a já jsem byl v šoku, že to fakt dělala. Vidíš, Adelo, kdybys to dělala takhle, tak to má větší smysl, protože... Přesně tak, teďko na to nemá smysl, protože tady natáčí na TikToku a blablabla, prostě dělá nesmyslný videa, kdy prostě nedávají ani hlavu patu. Jo, prostě teďkon tady natočí video, kdy prostě udělá video, který je prostě venku, jo, a nevezme ani psa ven, prostě hruza. Tam jsou takové ty hluché mezery. Já neříkám, že já jsem něco jako svatýho, já tady taky nestříhám, já tady prostě já neumím stříhat videa. Upřímně řeknu to vám tady napřímo, že prostě neumím stříhat videa, ale prostě jsem rád, že tady prostě natočím video a nějaké reakce na video, prostě to mám rád. No a ono zase nic, bylo jako náhodný střih, no. Nevím, co se to stalo s mým iPhonem, prostě se přerušil. Normální člověk řekne s telefonem, ale Adela má iPhone, tady musí říkat. Ale proč iPhone? Řeší, tak kdyby řekl normálně, já si tady koupím normální za pár tak jí to bude stačit než nějaký iPhone, jako prostě zbytečně utratila tolik peněz za něj. Říkat s iPhonem, OK, to byli jako, jdem dál. Takže musím natáčet ten haul znova, já to pak spojím dohromady ty dvě videa, to nevadí. Když říká, že to spojí a očividně to spojila, ona si uměla dělat ty videa, proč potom na to totálně kašla, když ona se víceméně pohřbila? Protože jí to nebavilo, chápeš? Proč by jí to bavilo, když jí to nebaví? Víš co, ona to teď dělá jenom protože chce peníze a tak dále. Ona to nedělá, protože jí to baví to YouTube, ale jí to, nebo jako tu popularitu, ona to dělá z toho důvodu, že tu popularitu má jenom protože, aby vydělala peníze, chápeš? A to je právě že to, co říkám. A úplně sama, si říkám, že teď ona to uměla, tyjo. Proč tomu do toho nedala více, když vydělává pěkné peníze? Tak, a jdeme dál. Protože jí to nebaví, chápeš? Protože jí to nebaví. Tak to je prostě, no. Jacobe, je to tak, prostě je to bizár, prostě je to tak. A docela ty kvalitní videa měla jako ze začátku, to jsem se dívala fakt jako v pohodě. Fakt se omlouvám, že se to video přerušilo, nevím, co se stalo. No to je jedno, že se ti to přerušilo, tak jako to dala spojila, nemusíš o tom kecat, vyhodně. Ten se blbne můj iPhone. Ty to je to nejlepší, co mohlo být, protože přerušilo to, jak tam minutu nejsi Adelo. Ale naopak bylo to super. Ale prostě se to nějak přerušilo. Tak, tady jste si mohli všimnout, že Adelka se pěkně pohrábla v zadečku, dlouho... Zadečku, to dělávala, dlouho jsme to počítali. Šel z nějakého důvodu, takže se ještě jednou omlouvám. No a
vole, já bych takhle jako, takovýhle jako detaily, jakože se podrbe na zadku, to se asi všichni podrbají na zadku. Já nevím, prostě tohleto bych asi Jacobe neřešil, ale to je jedno. Já taky se tady pohrabu trošičku v nose a jako víc co, protože mě to sedí, tak přece tady se nebudu stydět za to, že mi prostě to, ale to je jedno, to je prostě, ale zase, no, zase máš pravdu v tom, že video by, ve videu by neměl člověk ukazovat to, co by prostě, tohle bych jako třeba nedělal na tom videu, nebo kdybych si normálně usral prostě a pohodě. No, ne, to bych neudělal, to bych neudělal. Ale nebojte se, já ty dvě videa spojím dohromady. No a teď tady máme další, ale tady mám, to je taky do lednice. Miluju na chlebíku jarní cibulku, a tady mám jarní cibulku. No vidíš, že máš jarní cibulku. Jo, mám to tady. Ještě myslel. Tady. Počkej, tady mám něco, jak to znamená. Jo, už vím. To je... Tunku a zeleninu, tak to mi hodně uteklo, já si myslel, že jsem viděl všecko. No a jsi neviděl všecko úplně. Tak. No, já si myslím, že tady jako Jacoba nechci jako nějak to, já si myslím, že bychom se mohli na to podívat i sami. No, ale to je všechno, co jsem chtěl říct. Doufám, že mi dáte lajčík, odběr a budu se těšit na další video. Doufám, že toto sledování bude mít trošku víc než to předešlejší video. Omlouvám se, že ty videa jsou takhle s Jacobem nebo z internetového strážce, a protože ty mají nejvýstížnější jakoby zdroje ohledně Adély a myslím si, že jako je to fajn někdy jako to sám i okomentovat je i prostě to, protože všichni samozřejmě vidíme, že to komentují jako sami ten haul nebo tyhle ty věci, ale tak je i dobrý natáčet ty ostatní lidi, aby prostě viděli, že jiný názor jako toho člověka, no prostě tak. No, nebudu to komentovat dál, budu se těšit na další video, zatím se měj a ahoj, dá.